Jo. Všem ženám, to je festival, který proběhne na začátku března, konkrétně 8. a 9. Se mnou ve studiu Petra Janíčková, jeho zakladatelka. Petro, než se vás zeptám, kde vůbec ta myšlenka vznikla, my jsme ten festival nakousli, tak jsme ho jako obecně přiblížili. Ano. A mě by ještě zajímalo rozvést v podstatě tu myšlenku toho, jakým ženám je tento festival určen. Jo. Je to... Tak z titulu, z toho názvu je určen všem ženám, ano. A nicméně máme tam určitý fokus a jsou to ženy, které se věnují sami sobě, které se věnují svému osobnímu rozvoji. To znamená ženy aktivní. Ano. Jestli znamená aktivita to, že se nějakým způsobem vzděláváte, nebo jestli se nějakým způsobem věnujete neziskovému sektoru, jak ala svému koníčku, či se realizujete v umění, to je na vás, ale prostě jsou to ženy aktivní, které neustále chtějí růst, poznávat sami sebe, mají rádi lidi, ano. Tato cílová skupina. Ano. Moc mě zaujala v podstatě, nebo ten váš příběh, jak vás napadlo něco takového v Čechách uspořádat, můžete se pozdílet. Víte co, já jsem tu myšlenku nosila strašně dlouho v hlavě, chtěla jsem něco výjimečného, autentického, zprostředkovat ženám tady v České republice. Ano. A shodou okolností jsem byla minulý rok se svým maličkým synkem, kterému bylo rok a půl minulý rok, v Sydney po 14 letech. Aha. A já jsem tam jednu dobu žila a šla jsem tam úplně náhodou kolem Sydney Opera House, a kde se zrovna konal podobný festival. A tento festival mě tak strašně zaujal, z něho číšla taková energie a já jsem říkala, to není možné. Dívala jsem se na její stránky, říkám, teď to je teprve druhý ročník a tam byly davy žen a nesmírně pozitivně naladěný, tak jsem říkala, wow, já toto musím přinést do Česka. A pak tak jako kliklo a říká mi, jo, to je přesně to, co jsem si pořád vymýšlela, a už to dostalo určitou podobu. A věděla jsem, že to musí být absolutně, že podstatné, aby to mělo úspěšnou budoucnost, takovýto projekt, takovýto festival je místo pro mě, aspoň tak jsem to vnímala. Aha. A opravdu se stalo neuvěřitelné a nám se podařilo, že tento festival se bude konat v Míčovně Pražského hradu, kde ta energie je absolutně opravdu neuvěřitelná, takže já se na to nesmírně těším, že to MDŽ bude spojené tady s Pražským hradem, kde se vlastně všechno odehrávalo. Ano. Úžasné, úžasné. My se za chvilinku podíváme konkrétně na to, co vás na tomto krásném a opravdu bohulibém festivalu čeká. Mezitím se ale poslechněte Avicii a The Days.